Jelikož nám v minulém týdnu přidali z Brusu nový AR-ko od Johna Wicka, tak si zahrajeme John Wick Challenge. Ještě si tady změníme Johna Wicka, jelikož ten už není vzácný aktuálně, protože ho v této kapitole přidali, tak si dáme OG Johna Wicka, který byl v Battle Passu a tuším, že to byla sezóna 3 nebo 4. Ano, tady The Reaper. OG John Wick. Výzva je jednoduchá. V tomhle videu budu moct používat jenom tlumený zbraně, až na nový AR-ko to můžeme používat i bez tlumiče, ale jinak všechno musí být tlumený. Jest, tady je Stealthy Spotter Tactical Assault Rifle. Proč to má tak divný názvy? Na dnešní challenge jsem se připravil, protože budeme padat tady na jedno NPCčko, který právě prodává nový taktický AR-ko od Johna Wicka a nebudeme muset aspoň extrémně složitě lootit úplně všechno. Yes, all good, zatancuj si. Tohle nemá laser, teda laser tlumič, to taky nemá tlumič, takže to tady vyhodím. To bylo asi NPCčko. Tak, v dnešním videu nebudu moc používat moji nejoblíbenější brokovnici, jelikož ta brokovnice nemá tlumič. To je trouba, on se sám odpálil. Jak mě to mohlo hitnout až takhle dozadu, ach jo. Chtěl jsem vám říct, že mojí nejoblíbenější rychlopalnou pumpu dneska nebudeme moc používat, protože na ní nemůžete namontovat tlumič, což absolutně nechápu, proč to tak je. Hej, protože proč jsem tak tancoval? Ne, ten nejhorší AR-ku, který mi mohlo padnout, to nechci, dobrý. To je darmo žrout, kámo. Jak mohl doletět takhle pozdě? Ještě k tomu to byl korunkář. Oh, nice. Good. Já nechápu, proč na tu brokovnici nemůžete dávat tlumič. Jako ona by i vizuálně vypadala strašně hezky, si myslím. Nevadí. Máme sniperku s tlumičem a i quick scopem, co? Reduce time to ADS, nice. Tohle je S-tier sniperka, sice teda bez retiklu, ale to vůbec nevadí. Ten si uděláme v nějakým bunkru. Já nevím, jak tuhle zbraň mám nazývat, protože ono reálně je to taktická assault rifle, ale bere to pistolkový náboje. Takže to je SMGčko a AR-ko v jednom. A abych pravdu řekl, tak za ten týden, co je ve hře, tak já jsem s ním vůbec nehrál. Úplně ho ignoruju, protože když jsem to porovnával, tak Warforged AR-ko má o něco lepší statistiky a zároveň tomuhle novýmu taktickému AR-ku se strašně moc snižuje damage na long range. Takže ono to je vyloženě spíš jako SMGčko, ale furt se to nevyplatí hrát jako SMGčko, protože tady je burstovací SMGčko a zároveň tady je i Warforged AR-ko, který je i na ten close range lepší než tohle SMGčko. Takže vlastně Johnový Wickový SMGčko nebo AR-ko je úplně zbytečný z toho důvodu, že ve hře máme mnohem silnější zbraně jak na dálku, tak i na blízko. Tudíž pro něj není místo. Abych ho ale jenom nehanil, tak jediná výhoda tohohle AR-ka je, že to můžete hrát na midrange jako Warforged AR-ko a rozdělit si s teammatem náboje. Jo, když jeden používá náboje jenom do AR-ka, druhý jenom do SMGčka, tak můžete prostě jako spamovat, a to už je spíš jako tak do té kompetitivní stránky na tryhard. Myslím si, že casual hráč v publikách moc náboje neřeší. No ale nekope to tak možná. Až co tady je? Nic s tlumičem, okej. Okay. Já se s ním možná ještě dneska naučím hrát, už by bylo skvělý. Takže to. Ne, termální kope úplně příšerně. Obecně termální scope je dobré jenom na DMRka a sniperky. Na čímkoliv jiným, co spamuje, je to strašně jako grief, protože to nikdo neudrží. Počkáme si tady na forecast, tak víme, kde je další zóna. Zároveň si tamhle potom upravíme konečně všechny zbraně, které budeme moct používat, i z brokovnici. On tady nikdo nebyl. Ty kráso, zlatá sniperka, rovnou s tlumičem. No tak to si děláš srandu, ta hra normálně ví, co hrajem. Ona nám padne i zlatá pumpa s tlumičem. Tak to jsme vyhráli. Aby se neřeklo, tak tomuhle AR-ku dám teda tlumič. Dám sem i vertikální foregrip. Tohle nechám asi. Yes, tohle nechám. A nebo to... Ne. Víte vy co? Já to dám jako... Takhle. Jo. No tak já jsem úplnej tichý zabiják teď. Ups. Ty krásu, tady někdo je?
Tak to byl dobrý melman. Já ani neslyšel, že jsem vystřelil mimochodem, jo? Jako tuhle brokovnici úplně nemám v lásce, ale teď to přežiju. Já srandu, kámo. Ať nedostanu hlavu hlavně. Yes, baby, to jsem já. To tady máme. Měl dost podobný loadout jako já, akorát bez tlumičů a místo prostě tady Tactical Assault Rifle měl Warforged AR, který je lepší. Co teď hraju, tak nedává takový smysl, no. Ono asi nebude špatný, ale já nevím, já ho prostě nemám rád. On na mě kouká. Tamhle? Jo. Jak jsou na tom medailonky? On je jenom jeden takenutej a to je Grimgate. Ok, tak tady nebudou najťáci. Ty kráso. Ten dosáhl tyho ticháčka. Chudák ani neví odkaď. Hej, co mu je? To je docela psychopat, jako. Ty krásu, tak toho jsem si mega boxnul, jak rybu, box like ryba. Strašnej darmožrout. No tak to je end, já jsem nevzal materiál. Nevadí, zvládnem to i s tímhle materiálem. Nezvládnem. Ty krásu. The end. Ty kráso, tak tohle bylo velice intenzivní, bez materiálu. Zvládli jsme to. Jak nic, všechno bylo vypočítané. Úplně. Dámy a pánové, budu rád, když dáte like, odběr se zvonečkem. Pokud máte nějakou zajímavou challenge, kterou byste tady chtěli vidět, tak budu rád, když ji napíšete dolů do komentářů. A to je pro dnešní videjko všechno. Mějte se krásně a vidíme se zítra, možná u updateového videjka. Uvidíme. Čau, čau.